JetBrains jsou dlouholetým partnerem JOpen Space na konference a já teď sedím v jejich pražské pobočce s Jirkou Kratochvílem, což je ředitel. Dobrý den. A budeme si povídat něco málo o JetBrains a i o projektech, které dělají. JetBrains určitě všichni znáte, protože jsou autory nejznámějších světových IDček, začali s IntelliJ IDEO, potom v podstatě vybudovali platformu, na který staví další IDčka, pro C-čko, C-Lion, pro Python, PyCharm. Teď máte nově i databázový ID. Jo, DataGrid. Ono toho je spousta. Goland. RubyMine, Goland, Rider, což je pro .NET. Velká věc, asi dneska velmi roste, zajímavý produkt. A na platformě staví i další hráči, třeba Google, na tom postavil Android Studio. Jo, tak? Jo. No. A kromě IDček, ale vlastně jsou i tvůrci programovacího jazyka Kotlin, který v poslední době taky neuvěřitelně roste, jak v programování pro desktopy nebo pro server side, tak i pro mobilní operační systémy. To znamená, na Androidu se hodně prosazuje. No to je docela zajímavý v tom, že vlastně celý Kotlin vzniknul de facto jako sranda projekt v rámci JetBrains. Celý to postaví nad JVMkem, to znamená Java vývojář, celý ten ekosystém zná, používá se tam Gradle, Maven, všechny ty technologie, které známe. A je tam zase taková ta krásná unikovka, když prostě nevím, jak to napsat v tom Kotlinu, tak můžu furt switchnout zpátky do Javy nebo prostě něco takového, což je docela fajn, minimálně pro ten začátek. No, tak. A dá se využít toho existujícího ekosystému na Javě, což jasně. Jsou prostě neuvěřitelný množství knihoven. Přesně tak, to je úžasný na tom. Já bych možná trošku naťuknul tu vaši novou pobočku v Praze, respektive novou. Vy tady vlastně v Praze jste od svého počátku, že jo? Tady vlastně původní majitelé JetBrains to tady celý odstartovali. Je to ale tak? Dlouhý leto tady bylo jenom obchodní zastoupení. A teď vlastně poprvé otvíráte i vlastně vývojářský pozice, nebo v podstatě chcete tady vybudovat vývoj. Je to tak. Tady na tom místě, kde jsme, tak tady JetBrains úplně nezniknul. Vzniknul o kousek dál, z té vile v Praze. Nicméně od roku 2006, tuším, jsme tady. Nejdříve jsme byli v jednom patře a opravdu se tady prováděla víceméně administrativa, jako accounting, finance, licence a samozřejmě veškeré patenty nebo ochranné známky jsou registrované tady v Praze. A loni proběhla tady ten office velkou přestavbou a v podstatě jsme si říkali, že je škoda, že pražská pobočka je taková trošku jiná než všechny ty ostatní. Takže co je potřeba říct, JetBrains není jenom Rusko, ale je to Německo, je to Amerika, ale víceméně naše kolegy se dají najít úplně všude, ať je to Japonsko, Indie, Brazílie, prostě těch je spousta těch zemí, kde máme naše kolegy, kteří s námi spolupracují. Nicméně ty hlavní pobočky jsou, jak jsem říkal, Německo, Rusko, Amerika, Praha. Takže vy máte i český jako remote work pozice, že by vlastně byla, že by v té země nebyla žádná pobočka, ale jednotlivec, který třeba dělá z domu pro vás. Máme, ale je to hodně specifický. JetBrains jako takový si dává velký pozor na to, aby všechno bylo legální. Prostě nepodporujeme švart systému tyhle ty věci, protože se nám to ani moc nelíbí, abych řekl opravdu. A v podstatě ty remote pracovníky máme buď někdo se rozhodne, že už ho to nebaví v té zemi, kde pracuje a že chce se prostě, že chce chvilku nomádit, tak prostě nomádí. Mm-hmm. A plus to jsou lidi jako developers advocates, různý podpory komunit, jo, taky ty pracovníci, kteří podporují ty lokální komunity. Typicky třeba v Číně je velký problém, co se týče jazykové bariéry a je dobrý tam mít lokálního člověka, který by nám pomáhal a tak. No, no a tady v Praze teda co konkrétně se bude vyvíjet, nebo jaký pozice tady hledáte? Hledáme tady vývojáře prakticky na cokoliv, protože jak JetBrains je velký, tak když nám přijde zajímavý člověk, tak vždycky pro něj najdeme uplatnění. V tuhle chvíli máme tady otevřený pozice do projektu na PyCharm, TeamCity, pár projektů, které ještě nebyly zveřejněny a ještě nejsou releasenutý, ale jsou hodně zajímavý a tam je třeba ten technologický stack Kotlin, jo, takže koho zajímá Kotlin a chtěl by si v tom užít spoustu srandy, tak taky můžeme nabídnout tenhle ten prostor.
A krom toho máme taky vývojáře, nebo hledáme lidi na, řekněme, interní projekty. Máme tady vlastní sales projekt, nebo obchodní systém, máme tady ekonomický systém a samozřejmě tyhle ty věci je potřeba taky rozvíjet a hledáme na to kolegy. A tam technologicky se jedná JavaScript, React a tak, takže nejenom Javou žijeme. Ještě jsem koukal na webu, máte takovou sekci výzkumných projektů. Jsme se tady bavili, že některé jsou veřejné, některé jsou privátní. A i z těch veřejných mě zaujalo, a teď vlastně se to dostalo do IDčka, do poslední verze, jako experimentální funkce AI pro našeptávání. To znamená, že to IDčko se samo učí, jak správně napovídat, aby ten hit rate byl co nejlepší. Jo, A jo. máte nějaké ještě další zajímavé přesahy nebo plány s tím AI? Plány máme obrovský. Je to tak, že skutečně v novém IDčku teď vzniklo takové ta první beta napovídání na bázi toho, jak vlastně ten kód vypadá. Což, jak všichni víme, zejména v dynamických jazycích bylo vždycky velká challenge nebo výzva prostě, aby to fungovalo. V Javě je to jednoduchý, tam máme prostě jasný typy, jasný objekty a že ta inteligence je pak schopná relativně snadno na základě toho kódu se zorientovat a nabízet tomu vývojáři, co potřebuje. V dynamických jazycích tam to přece jenom je trošku složitější a tam právě přichází technologie, na kterých teď pracujeme, a to je machine learning, trošku umělé inteligence, tak aby vlastně jsme byli schopni zanalyzovat ten kód, celou tu codebase, co máme, a na základě toho, jak ten programátor vlastně píše ten kód, tak mu nabízet to, co by asi měl potřebovat. No a do budoucna samozřejmě tohle to by mělo růst, protože dneska máme refactoring a myslím si, že IntelliJ IDEA na tom vyhrála, vlastně na té práci s tím kódem, na té efektivitě toho, jak ten programátor s tím může pracovat. A jak se říká, že kdo zkusil IDE, už nechce jinak, tak v tomto směru si myslím, to chceme posunout ještě dál a chceme vlastně nabídnout třeba i ten refactoring posunout na takový ten level toho, aby to respektovalo ty zvyky toho týmu nebo toho developera, aby když udělám refactoring, tak aby to dělalo tak, jak jsem zvyklý dělat refactoring a ne jaká je šablona dneska na tvrdo napsaná v IntelliJ. No. Jasně. Potom ještě docela zajímavý počin, který děláte, jsou developer survey, který děláte, myslím, třetím rokem. Tak možná jenom na závěr, na odlehčení, jaký čísla třeba překvapily tebe z té developer survey letošní? Tak vždycky zajímavý tam jsou takový ty fun facts, že jo. Stále platí, že developři spíš přetavují kafe do kódu, že ten čaj je furt ještě minorita. Je zajímavý, že vlastně se nám liší, a to se nemění s letama, je to furt stejný, takže to nebyl nějaký exces, ale je to furt stejný, že jaký typ muziky používají jací vývojáři, nebo prostě třeba, že architekti poslouchají, nebo manažeři poslouchají spíš klasickou muziku a javoví vývojáři, a abych to nesplet, Ty mají používají elektronickou. elektronickou, drum Já and teda bass a asi tadyhle nejsem Java to. vývojář, protože já Já mám taky radši ne. rock a tak se zařazuju mezi DBA a UXáky tímhle s No tím. jasně. Takže to jsou taky zajímavý fakta, ale to není to důležité, to je spíš opravdu na odlehčení, ale doporučuji každému, aby se na tu survey podíval, protože je tam zajímavý vidět zejména jako v letech, jak se mění svět našeho IT a možná jako už na základě toho můžeme říkat, že jak to vlastně bude probíhat a co se vlastně stane třeba příště, protože je tam vidět odklon nebo přísklon k machine learningu, tadyhle s těm věcem. Co mě překvapilo, že lidi stále pořád kašlou na work-life balance a furt prokódují o víkend a v noci, Tak to je jo. vášeň, ne? Já vím, že to je vášeň, ale no, asi jo, no. Mě docela překvapilo i rozložení operačních systémů, že jakoby vytrvale klesá Microsoft, Windows, ale po procentech. A je docela zajímavý, je pravda, že teda ty procenta vycházejí víc než 100%, to znamená, že jakoby lidi tam uvedou, že používají dva operační systémy, ale výsledky jsou víceméně vyrovnaný, že to 50-50-50 a i ten Linux dostal jako 50% té survey, což je docela jako zajímavý, pro mě překvapivý. Pro mě to bylo překvapivé třeba před jako 15 lety. A dneska ten Linux už je taky dospělý systém, no, tak jako Je, no, dá je. se na Ale musí se tomu věnovat trošku péče na začátku. Není to úplně plug and play.
To nedokážu posoudit. No a tak aspoň já jsem se vždycky trošku trápil. Tak jo, tak děkuju za rozhovor. Ještě možná, nevím, jestli to stihneme vydat do té doby, ale vy máte velkou otvíračku, je to tak? Máme velkou otvíračku. Za 14 dní. Za týden už to je, takže... Za týden. No já mám pocit, že už je to za týden. Chystáte potom nějaký akce třeba pro vývojáře tady? Chystáme. Tak ono obecně nás je možný potkat prakticky na každý konferenci. Takže snažíme se podporovat všechny lokální konference a tady v Praze, když nebo jsme v České republice, ale obecně v celém světě všechny významné konference, tak tam nás jde najít, nebo naše kolegy. No a co se týče Prahy, tak se snažím, nebo připravujeme velkou, nebo větší konferenci, která už dneska běží globálně. A tady v Praze jsme měli trošku problém právě tím, že jsme tady neměli vývojáře a vůbec takovou technologickou základnu, jsme to malinko odsouvali a teď je nejvyšší čas. Takže předpokládám, že příští rok uvidíme velké věci. Tak jo, Jirko, díky moc za rozhovor a díky za partnerství GeoPenSpace. Se daří.